Předvánoční čas je ideální příležitostí zpomalit, posedět a pobesedovat se svými blízkými. Právě vždy v adventním období se pravidelně jednou do roka schází aktiv zasloužilých hasičů okresu Hodonín. Letos poprvé se stal místem jejich setkání Josefov, který je štědře pohostil a přivítal při jejich programu. Dneska se děje v Josefově to, že je krásný adventní pátek a máme tady takovou významnou akci aktiv zasloužilých hasičů okresu Hodonín, nebo dobrovolných hasičů okresu Hodonín. Je nám ctí tady ty funkcionáře hasičské a oceněné dobrovolné hasiče tady přivítat a pohostit je při jejich programu. Titul zasloužilého hasiče se udílí těm hasičům, kteří svou celoživotní prací přispěli k rozvoji dobrovolného hasičstva. Tak to je největší hasičky v znamenáních dobrovolných. Uděluje se od roku 1983 a prvním nositelem titulu z Jihomoravského kraje byl doktor Kvapilík z Brna. Máme zhruba v současné době 123 žijících nositelů titulů. Je to v každém okresu jináč celkový Jihomoravský kraj v současné velikosti má uděleno 180 titulů. Ten svůj program máme přesně stanovený. V říjnu každého roku máme výroční zasedání a dokonce a doposud hejtman Jihomoravského kraje tam uděloval medaily Jihomoravského kraje některým z nás za celoživotní činnost pro rozvoj dobrovolných hasičů. Předmětem společné debaty také byla motivace mladých hasičů a jejich dosavadní úspěchy, se kterými nás blíže seznámil starosta okresního sdružení hasičů Hodonín Miroslav Kuchař. U nás už je 22. ročník velké ceny dětí a mládeže, tam jsou zařazeny místní soutěže, memoriály. Máme to rozdělené do těch dvou kategorií, starší, mladší. A myslím si, že je to taková inspirace pro ty děti, spíš nedostávali žádné ocenění a teď je závěr vyhodnocení, ocenění, takže se nám tam zúčastňuje ve starší kategorii kolem 25 kolektivů a mladších aj kolem 29 kolektivů. Takže i na okrese Hodonín máme takovou činnost a snažíme se tým dětem to vylepšovat. Legendou aktivu zasloužilých hasičů okresu Hodonín je Marie Matyášová. Ta se více jak 50 let věnovala mládeži na okrese Hodonín a vyučovala je dobrovolnému hasičství. Já jsem u hasičů tak asi od toho 60. roku. My jsme museli vždycky rok ještě čekat takový, jak když přípravka teprů potom byl jako ten opravdu vzal do sboru. No ale já jsem napřed cvičívala za ženy, jenomže neměl kdo vést děti nebo děcka, tak který byl tenkrát se říkalo předseda sboru, tak on mě říká, musíš si vzít děvčata. Já mám děvčata i kluků, takže v těch děvčatoch, těch mladých hasičoch nebo mladých požárníkoch, byla moja sestra, takže ty děcka mě všichni znali, tak to bylo moje první družstvo, dneska už jsou to, musím říct, babičky. A už zpětně zase jejich děcka buď mě chodí do hasiča, a když nechodí, ne mě, že jsem to řekla špatně, moji praneteři. A nebo já vedu ještě aj orel, tak chodí u mě do orla. Takže dalo by se říct, že ty děcka mě vlastně dali náplň víc jak 50 roků. Dalo mě to hodně. Člověk vlastně, musím říct, díky tým hasičům, poznala jsem hodně lidí, nejenom u nás, ale poznala jsem hasičů z okolních obcí, poznala jsem hasičů aj vlastně z celé republiky. Jsou to takoví lidé, kteří dokážou ten obětovat čas, obětovat vlastně ku svojeho rodinného štěstí nebo rodiny, protože moc oberu rodinu ten čas, ale dost takové, no musí být v nich prostě nadšení a chtět tady toto dělat. Oddanost tělem a duší, nebát se vody a cit pro povinnost. To jsou vlastnosti správného hasiče, shodlo se osazenstvo zasloužilých hasičů. Přes 35 roků jsem vedl děcka jako vedoucí mládeže. Vychoval jsem, mohl jsem teda zestavit družstvo ze samých vnuků. Bylo nás 8 vnuků, mám 7 vnuků a 1 vnučku a ta vnučka jedině nechodila do hasiča, jinak to všechno chodí a reprezentuje to teď dědinu na kraji a na republice.
Jaké vlastnosti by měl mít správný hasič? Vlastnosti, to se musíte mu oddat úplně tělem a duší. A nebát se vody. A mět proto zapálené tak srdce, že nikdy nechce za nic, co udělá pro tu hasičinu žádnou odměnu. To jsou hasiči. Neexistuje, když je něco a je domluvená schůzka s dětskama, aby jsem nedošel. To všecko šlo bokem těch 35 roků. Celý život se dobrovolnému hasičství věnoval také Jaroslav Gromus, kterého pak podpora přátel ze sboru doslova zvedla na nohy. Já jsem od mládí hasič a bohužel bývalé, neboli v totalitě, se neevidovala mládež, ale jsou od, myslím, 8 roků hasič. Potom se to přerušilo, učení a tak dále. No a teď jsem se přestěhoval do Rohatce a od roku 2000 jsou jako stabilní člen a člen zásahovky, čili jsem splnil všechny parametry, co se týká školení a výuky. Samozřejmě, že jako v zaměstnání jsem jezdil z Tatru a my máme Tatru cisternu 148. A takže kluci mě na ňu vysadili a řekli, budeš jezdit, protože jsi Tatrová. Tak do mých 60 let jsem vozil kluky k ohňu. Mám velké zážitky od ohňu a i veselé, i smutné, nebo nebezpečné. No a pak se mě stál problém, že jsem prostě onemocněl. No ale představte si, že členem jsem zůstal a kluci mě přidrželi jako tím, že chodili mě navštěvovat, chodili mě pomáhat, protože jsem byl na vozíku. No a já díky tomu, že jsem měl titul, že jsem hasič, tak jsem se vypracoval z vozíku až na 4 nohy, jak říkám. Ale hasiči, to je pro mě pojem a srdeční záležitost, protože to je kolektiv, který vás neopustí jenom tak. A i na hřbitově se ještě o vás starají. Na závěr společného programu byl vyznamenaným dobrovolným hasičům předán pamětní list, který pro ně připravilo okresní sdružení hasičů Hodonín ve spolupráci se sdružením dobrovolných hasičů Josefov a obcí Josefov.